Tomek. To je fakt skvělý, moc děkujeme. Právě ono na tom papíru už nic není napsanýho, tak co vám, co bychom vám zahráli? A to je nápad! Don't stop me now! To je nápad! Jo, tak počkej. Tonight, I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. And the world I'm turning inside out, yeah, and floating around in ecstasy. So don't stop me now. Zastavit a měli bychom vám zahrát ještě aspoň jednu, že jo? Dáme to Livinga.
fakt jsme to neplánovali tohle, jo, takže tohle, o tomhle opravdu můžu poctivě říct, že to je special pro vás, protože jste skvělí. Děkujeme, co bývlice, mějte se báčně, to byla Queenie!